Vážení přátelé, milí hosté, vážené posluchačky, posluchači, milí diváci, milé divačky, já bych vás chtěla srdečně přivítat na zahajovacím koncertě cyklu S, což je koncert, který je součástí cyklu současné komorní scény, soudobé hudby, a pořádá jej pro vás PKF Prague Filharmonia. Lehce bych nastínila tu dramaturgii toho cyklu. Letos jsme přichystali seriál 5 koncertů, které se konají zde v experimentálním prostoru NOT v Pražské Dlouhé ulici. A samozřejmě dnes jsme v trochu netradičním postoji, a to samozřejmě z důvodu pandemie COVID-19, protože tento zahajovací koncert měl proběhnout už 23. října tohoto roku, musel být zrušen. A samozřejmě i dnes tomu je tak, že nemůžeme koncert konat a uskutečnit v té tradiční podobě s živým publikem, což nás velmi mrzí, a hlavně díky dnešnímu hlavnímu hostu, kterého vám za chvíli představím, a díky náboji a odhodlání několika málo lidí, zejména umělců, kteří dnes také vystoupí, jsme se rozhodli, že koncert pro vás natočíme ještě v letošním roce, protože ta situace je dále nejistá. Takže jsme tady dnes v experimentálním prostoru NOT 17. prosince před Vánoci a doufáme, že vám my tady všichni zpříjemníme tu předvánoční atmosféru. Sluší se říci, že děkujeme především dvěma subjektům, že ten koncert můžeme natočit, a doufám, že se dostane i k vám. Proto jsem uvedla posluchače a proto jsem uvedla diváky, samozřejmě i posluchačky a divačky, protože díky Českému rozhlasu natáčíme záznam dnes a díky videotýmu Adama Olhy a hlavně za účasti podpory Petra Kotíka, kterého tímto zdravím a už jsem posluchačům prozradila jméno dnešního hlavního aktéra, tak hlavně díky jemu je pořízen videozáznam a tedy si budete moci celé 2 hodiny hudby a mluveného slova vychutnat z vašich domovů. Já v tuto chvíli se obracím na mého hosta, který je tedy hlavní hvězdou dnešního prvního zahajovacího koncertu cyklu S. My už jsme se s Petrem Kotíkem, je to tedy Petr Kotík, můžeme asi drobný potlesk, pokud to vyžaduje situace, myslím si, že ano. Ještě bych měla zmínit ten potlesk, jelikož nemáme živé publikum, tak jsme si vytvořili příjemnou atmosféru z účinkujících a ze spolupracovníků dnešního programu, takže jsme tady v téměř domáckém prostředí a já za ten potlesk samozřejmě děkuji. A už předávám slovo Petrovi a obracím se na něj a ptám se ho: Petře, vy jste byl velmi rád, že ten koncert budeme pořádat, a já jsem si dala za úkol vytyčit vlastně vám nějaký užší prout pro vaše mluvené slovo a pro tu dnešní dramaturgii, protože vím, že kdybych vám dala prostor, tak tady můžeme být týden a odešli bychom až na nový rok. Takže jsem zvolila k vám parťáka, pokud to mohu takhle žoviálně říci, a vybrala jsem, a vy jste to odsouhlasil velmi rád, Rudolfa Komorouse. Takže dnes bychom se měli věnovat skladbám dvou autorů, Petra Kotíka a Rudolfa Komorouse, a období zejména kolem roku 1959-60 až roku 64, kdy jste tady velmi tvrdě pracovali na tom, aby vzniklo v Praze něco nového, aby se ten proud hudby udal nějakým dobrým směrem, a pracovali jste na nové hudbě. A jak to bylo, ta celá situace, kam se to vyvinulo, proč se to nevyvinulo možná tam, kam jste chtěli? K tomu nás dnes nabádá i ten název dnešního programu, který jsme spolu vytvořili, a proto se ten program jmenuje Promeškaná příležitost. Tak a teď už má slovo Petr Kotík, nebyla jsem snad příliš dlouhá, tak Petře, poprosím o pár slov na úvod, než dáme slovo hudbě. Dobrý večer, já jsem poprvé se setkal s Rudolfem Komorousem, když přijel z Číny. A z Číny někdy v létě 61. A on byl v Číně 2 roky, učil na Pekingské konzervatoři, kam byl pozván samozřejmě konzervatoří a oficiální cestou čínskou. Na základě ohromného úspěchu, který měl, který vyrazil vlastně dech všem lidem z tohohle toho prostředí v Praze. A to byly 2 roky předtím, než odjel do Číny v 57. roce, a kdy
byl jako jeden, ale jeden z těch nedůležitých částí skupiny českých hudebníků, kteří odjeli do Ženevy na soutěž. Ženeva má jednu z nejprestižnějších soutěží mladých interpretů na světě. A protože se soutěžilo také na fagot, tak a Rudolf byl fagotista, tak jel s tou skupinou do Ženevy. Nikdo z těch favoritů českých se nedostal ani do druhého kola a Rudolf Komorous tu soutěž vyhrál. On přijel zpátky a byl naprostá neuvěřitelná hvězda jako v hudebním světě. A v té Ženevě seděli lidé z pekingské konzervatoře, slyšeli Komorouse, říkali si, a dali jedna dohromady a domluvili to mezi ty vlády, to domluvili, takže dva roky potom Komorous odjel do Číny tam učit a on přijel v létě a to už jsme vlastně měli po sobě první koncert ansámblu souboru Musica Viva Pragensis, který byl v červnu a on se k nám hnedka přidal a už jsme plánovali další koncert a co bylo zajímavé, já jsem byl student na konzervatoři tehdy. Mně bylo 19 let. Já jsem studoval flétnu a začal jsem vlastně komponovat. Začátky. Vedle, ne jako studium. A Komorous, tak já jsem byl takový žáček, Komorous byla ta hvězda. On přišel k nám a říkal, no to je báječný, co tady děláme, co tady děláte, co tady... No ale to nemůžeme, jako se studentama, by jsme daleko nedošli. No a z jednoho dne na druhý s tím ansámblem začali hrát první hráči z filharmonie, profesoři z konzervatoře a z akademie. Prostě najednou ten ansámbl měl ohromnou prostě kvalitu provedení. Já bych se možná zastavila, Komorous. Jenom upřesněme ty roky. V roce 59, tam můžeme vzít ten rok jako začáteční, kdy vznikla skupina, které dal snad Vladimír Šrámek, byl to jeho nápad. To vzniklo v 61. roce. V 61. Na jaře. Poté, co se vrátil Komorous, ale to ne, už ne, fungovalo. Ne, předtím. To vzniklo na jaře, Komorous se vrátil v letě. Takže on přijel vlastně do situace, kde ten ansámbl byl a Šrámek a Komorous se znali, takže Šrámek mě poslal za Komorouse, já jsem si pamatuju, jako dneska jsem za ním zajel osobně tehdy, ani nevím, jestli měli telefon. A on říkal, to je přesně, co jsem chtěl dělat, když jsem odjížděl. Jsme se domluvili, že až přijdu zpátky s Milanem Kostorizem, doktor Kostoriz, klarinetista. A to už tady je, no tak výborně. Tak jsme začali spolupracovat. Dobře. Pojďme si dát první skladbu, protože dnes máme opravdu velmi nabitý program hudebně. A vybrali jsme velmi rozsáhlý repertoár, co se týče instrumentálního obsazení dnešní skladby. To znamená, začneme solovým klavírem. A mě velmi těší, že k mému velkému i překvapení přijal pozvání do dnešního programu skvělý český klavírista Ivo Kahánek. A Petr se ptá, proč mě to těší, nebo proč jsem překvapená. Protože by mě nenapadlo, že by Ivo chtěl hrát solovou skladbu Rudolfa Komorouse, která trvá navíc 50 minut. Ivo nikdy nechyběl na našich koncertech. No tak to je zase chvályhodné, ano. A možná bychom mohli minutku ještě věnovat Ivovi, pozdravit ho a já skočím pro mikrofon a zeptáme se ho, s jakým vědomím vůbec přijal tu nabídku a co od toho si očekával a jak se mu skladba nacvičovala. Já bych možná něco řekl mezi tím o té muzice, kterou budem poslouchat. Určitě. Víte... Ještě představme tu kompozici. Je to skladba, která se jmenuje Wu. Solový klavír. Ano, s názvem Wu. Je to pozdní. My jsme vybrali... Komorous a Kotík jsme vybrali dva takové pohledy. Jeden
Jeden pohled jsou skladby, které jsme tady spolu, když jsme tady spolupracovali, tak jsme je vytvořili počátkem 60. let v Praze. Od Komorouse je to Sladká královna šanson, od Kotíka je to Spontáno pro klavír a 10 nástrojů. A potom jsme vybrali skladby, které jsou více novější, současné a od Komorouse je to Vu pro klavír a ode mě je to Tuba Mirum pro solovou tubu s přidanými perkusemi, která je asi rok stará. A chtěl bych říct jednu věc. Víte, když jsem byl na konzervatoři, tak tam byly diskuze o tom, kam ta hudba jde a co to znamená. A jedna z takových výčitek těch tradičních hudebníků byla, že to, co děláme my dneska, vlastně 20. století vůbec, že to vlastně nemá žádný styl. Že každá pesina ves. A já jsem celkem člověk s tím nemohl moc polevizovat, protože to vypadalo jako, že to nemá nějaký styl. Protože v umění, víte, v umělecké práci, to, co člověk dělá v tom momentě, je něco, čemu ani sám nerozumí. Ta myšlenka toho, že ten skladatel třeba slyší tu věc, než ji napíše, to je totální nesmysl. Že ví, co dělá. Že by to Beethoven přepsal Fidelia třikrát. Kdyby věděl, co to dělal, tak nemusel to dělat přece, ne? A to byl Beethoven. A na ty věci člověk vždycky přijde později, víte? Důležitý je pracovat autentickým způsobem, dělat ty věci, které člověk cítí, že by měl dělat. Bez ohledu na to, jestli to někomu líbí, nebo jestli to bude mít úspěch, nebo jestli tím něco udělá. A když se člověk dívá dozadu těch 100 let, řekněme, tak tam je jedna věc, a proto to říkám, ta změna od konceptu shakespearovského dramatu, v hudbě je to sonátová forma, v literatuře je to koncept románu, konfliktu a rozřešení konfliktu. No, asi víte, o čem mluvím. Zatímco začala vznikat pomalu určitý koncept, který byl založený na úplně něčem jiným. V literatuře to začalo s Marcel Proust, Gertruda Steinová, v divadle přišel Beckett. Čekání na Godota. Čekání na Godota je konec shakespearovského dramatu v divadle. To je koncept toho, že se jedná o jednu myšlenku a člověk jde hlouběji a hlouběji do této jedné myšlenky. Trochu to koresponduje v muzice s barokem a s předbarokem. Tam taky nejde o drama, o nějakou historii, o nějaký kontrastní věci, které se dávají dohromady. Ale jedna věc. No a teď uslyšíme to Vu. A to bude jedna z takových velmi dobrých ukázek toho, o čem jde. Tak a teď dostane slovo Ivo. A já bych se jenom zeptala, my jsme dneska už o tom trochu hovořili, Ivo se ptal Petra, jestli tam není náznak nějaké
asijské kultury a já jsem se dočetla, že tam právě u Komorouse, u skladby Wu jsou čínské inspirace, protože on asi velmi tíhl k té čínské kultuře. Strávil tam tady nejdříve ty 2 roky od roku 59 do roku 61, jako velmi mladý. No ještě k tomu on vypadal jako Číňan. To se mi nezdálo, takže, tady máme fotku. No a v zimě, když byl nabalený do těch kožichů a koukali mu tak ty oči, tak a čekal na autobus a když tam byl sám, tak si stěžoval, že si mysleli, že to Číňan, tak mu nezastavili. Tak to škoda, že ho tady nemáme, abychom to mohli ověřit. Tak Ivo, konečně máte slovo. Já jsem říkala, že jsem byla překvapená, že jste kývl na tu nabídku. Ivo byl přímo radostný. On řekl, že vlastně má tu hudbu rád, chodí na koncerty Petra Kotíka. Zmiňoval koncert Doxu, někdy před rokem, myslím, že jste byl jako posluchač. A říkal vlastně, že to udělá hrozně rád, protože přijde poprvé do kontaktu takhle profesionálně s nějakou skladbou, kterou může provést z té, které můžeme říct soudobé hudby. Tak je tomu tak? Dobrý večer, dámy a pánové, je tomu přesně tak. A to, na co paní Hanka naráží, tak byl koncert Essential Senakis, který tady proběhl v Doxu. A byl to pro mě jeden z těch koncertů, kde já jsem si říkal, co by klasicky vzdělaný a klasicky i jaksi zakotvený, myslím v klasicko-romantickém repertoáru pianista, tak si už dlouho říkám, že bych se chtěl vzdělat a že bych chtěl trošku na vlastní kůži ochutnat ten soudobý koncept, protože u nás v Čechách, v těch vodách, kde já se většinou pohybuju, tak se moderna říká třeba Prokofjevovi nebo takovým jako 100 let starým skladbám. A pamatuju si jako dneska, když jsem vstoupil do toho už hodně zaplněného Doxu a jako polovina sálu tak jako zahučela, co tam dělám, jo? Jako co tam dělá Kahánek, ten sem přece nepatří. Že? No a takže když přišla tahle ta nabídka, tak pro mě to bylo strašně vítané konečně se s tím potkat jako aktivně a nechat to na sebe zapůsobit a trošku se v tom vzdělat a být otevřený tomu, co to se mnou udělá, no. Skvěle, děkuji moc. A my Iva dnes uslyšíme ve 3 skladbách a každá je, myslím, položená trochu do jiné roviny, takže teď si vychutnáme tu hlavní stěžejní, takže pohodlně se usaďte. Vy, to kteří asi 50 jste... minut dlouhé. Ano, připravíme vás asi na 50-minutovou durátu a od Iva si vemu mikrofon a těšíme se. Thank you.
Thank you.
Thank you.